Vítám vás u úterních zpráv televize TVS. V létě letošního roku bude v kroměřížské nemocnici zahájena výstavba nové budovy. Plánovaná přístavba zajistí především prostory pro magnetickou rezonanci. Plánovaná přístavba v kroměřížské nemocnici má rozšířit budovu stávajícího východního křídla. Díky tomu vznikne nový prostor určený pro moderní diagnostické přístroje. Ty nemocnice pořizuje postupně. My vlastně do budoucna plánujeme do nemocnice pořídit magnetickou rezonanci a tu potřebujeme umístit do nové budovy. A tahle ta budova bude takzvaná přístavba budovy A. Prostory pro tak citlivý přístroj, jako je magnetická rezonance, musí splňovat náročné požadavky na statiku objektu, stínění a vnitřní klima. S tím vším se u tří podlažní budovy počítá. Pacientům, ale i personálu nový přístroj značně zjednoduší život. Je to jedna ze zobrazovacích metod, která nevyužívá rentgenové záření, využívá magnetické pole a umožňuje vlastně detailněji zobrazit zejména prostě měkké tkáně, vaziva, svaly, slouží pro diagnostiku hlavně neurologických onemocněních, traumatologických, pro ortopedy. Kromě magnetické rezonance budou v nové budově také další diagnostické přístroje, například CT a sono. V novém objektu získá zázemí i další nemocniční oddělení. Současně v té budově, kromě magnetické rezonance, by měly být nové ambulance pro takzvanou ortoptiku. To je vlastně oddělení, které pečuje o děti, které jsou tupozraké, které šilhají a potřebují speciální přístup. Investorem stavebních úprav v kroměřížské nemocnici je její zřizovatel Zlínský kraj. Celkové náklady na výstavbu dosáhnou téměř 70 milionů korun. Stavební práce by měly započít koncem léta. S otevřením nové budovy pak nemocnice počítá na podzim příštího roku. Ministryně pro místní rozvoj Karla Šlechtová slavnostně otevřela nový kyjovský skatepark. Město ho vybudovalo na novém místě v Nětčicích. Slavnostního otevření se dočkal skatepark, který město Kyjov vybudovalo v blízkosti cyklostezky v Nětčicích. Spolu se starostou a zástupcem dodavatele přestřihla pásku ministryně pro místní rozvoj Karla Šlechtová. Betonové hřiště, který její rezort z poloviny zaplatil, si pak za pomoci zkušených skateboardistů sama vyzkoušela. Já jako dítě jsem ho už zkoušela, takže už jsem si něco vyzkoušela jako děcko. A jaké to je? No já musím říct, že ten život asi na tom skateu a vůbec celý ten život té mládeže je bombastický. A teď když to srovnám se svým životem jako ministryně, tak musím říct, že klukům i holkám závidím. Betonové překážky tu vyrostly už na konci minulého roku, stály 4 miliony korun a nahradili starší hřiště s kovovými prvky, které stálo za domem kultury. Já si myslím, že dobrá věc se podařila. Nakonec jsme to slyšeli i z úst bike trialistů a těch, kteří mají rádi jak skateboard, tak inliny. Myslím si, že bylo vhodné přestěhovat z centrální části města a udělat zde nové. Tím jsme uvolnili parkovací místa na parkovišti za Kulturákem. A toto místo, které bylo naprostým vředem místní části Něčice, jsme změnili v prostor nejenom pro odpočinek, ale taky aktivní pohyb. A v tomto bychom chtěli i v další části města pokračovat. Já jsem za to velmi ráda, protože tady vidíme výsledky. Děti sem budou chodit, nebudou se někde válet. Pomáhá to opravdu inspiraci té mládeže něco dělat. Slavnostní otevření hřiště obstarala hlavně exhibice milovníků freestylu. Mezi nimiž nechyběli ani mistři České republiky. Přidali se i bike trialisté z kyjovského oddílu. Mladíci na bruslích nebo na skateboardech předváděli bláznivé kousky, které není radno jen tak napodobovat. Třeba jak se dá rozbít skateboard. V souvislosti s rekonstrukcí náměstí Míru ve Veselí nad Moravou proběhl v minulých dnech archeologický průzkum. Odkryl zdi někdejší budovy panského dvora. Zatímco dělníci na stavbě mají k dispozici bagry a další velkou mechanizaci, archeologové ze společnosti Archaja Brno kopou tak na nejvíc zříči lopatami a stavebním kolečkem. Jejich práce totiž musí být mnohem jemnější. Dominantou vlastně tady té hlavní části výzkumu tvoří základy panského dvora ze 17. století. Vlastně jedno to křídlo ještě za náma stojí rekonstruovaný a mělo vlastně tři takovéhle budovy a jedna z nich je vlastně tady ta odkrytá. Žádné nečekané nálezy tu archeologové neobjevili. Podle Michaly Přibylové je to hlavně kvůli písčitému podloží, které není vhodné pro stavbu domů. To vlastní středověké osídlení bylo na Sprašových návějích. Ta nejbližší vlastně středověká osada je kolem kostela Panny Marie, dříve Bartolomějského kostela. No a tady vlastně z toho středověku už jsme chytili jenom okrajové části. Vlastně v zadní části byla akorát jáma s propálenýma stěnama, ta by mohla být k té středověké osadě. A když se stavěla budova komerční banky,
tak tam se vlastně našel suterén ze 14. století a studna z 15. století. Hlavní část archeologického výzkumu skončila. Teď budou pracovníci archa jen dohlížet na další výkopové práce. Zajímavější archeologické objevy by mohla přinést stavba cyklostezky, která povede z parku Petra Bezruče. Ke dnu učitelů se ve Veselí nad Moravou konal tradiční koncert, který připravili pedagogové základní umělecké školy. Ti také účinkovali, jak sólově, tak v komorním orchestru a sboru XTET. Už téměř 20 let má tradici koncert učitelů základní umělecké školy, který se ve Veselí nad Moravou koná při příležitosti jejich svátku. Tentokrát se na něm představila většina pedagogů z hudebního oboru školy. Zajímavé letos je, že vlastně ve dvou skladbách jsme použili varhany, to není pravidlem. A velmi zajímavé je, že se minimálně v 6 číslech letošního programu bude zpívat. Já jsem to v úvodu řekl, že asi je to tím, že zima byla velmi tuhá a teď přišlo nádherné jaro, tak všem lidem je, všem kolegům je do zpěvu. První část koncertu zahrnovala sólová vystoupení s doprovodem, v té druhé se představil pěvecký sbor XTET a komorní orchestr vedený Miroslavem Kolaciou. Dnešní den vlastně je zrovna svátek neučitelů. Takže už v úvodu programu jsem vlastně popřál všem zaměstnancům našim, poděkoval jim za výbornou práci a vůbec všem učitelům jsem jaksi se dovolil popřát, aby se jim jejich práce líbila a aby vždycky našli tu správnou motivaci. Plesová sezona sice už dávno skončila, ale přesto se ještě uskuteční zužbál. Jeho třetí ročník se odehraje 28. dubna a tentokrát bude ve stylu Black and White. V areálu základní školy Hutník ve Veselí nad Moravou vyrostlo mobilní hokejbalové hřiště. V neděli dopoledne se na něm představili hráčky ze Skalice a Brna. Exhibice ženských týmů zahájila akci nazvanou Týden s hokejbalem. Hokejbal je na Hodonínsku oblíbeným sportem, především díky klubu ze Sudoměřic, který jako jediný tým z regionu hraje nejvyšší soutěž a akci Týden s hokejbalem organizuje. Cílem je získat pro sport podobný lednímu hokeji nové naděje. Co se týká těch mládežnických kategorií, tak postupně se začíná zvedat. Máme už od letošní sezóny vytvořenou i tu novou kategorii, která je jakoby mikropřípravka, to jsou úplně ti nejmenší zájemci o hokejbal. V ženské exhibici na sebe největší pozornost trhla Kristýna Kvaltýnová. Sudoměřická rodačka začala s hokejbalem v 6 letech. V mateřském klubu dlouho nastupovala ve společném družstvu s chlapci, nakoukla i do ženské reprezentace. Po 5leté přestávce vzala hokejku znovu do ruky a nyní táhne tým Rebelek ze slovenské Skalice. Hokejbal je můj život. Všechno dávám bokem a upřednostňuji hokejbal. Jak s klukama, s naším extraligovým týmem, co jezdíme, tak jezdíme jako fanoušci, prostě Sudoměřice navždy. 24letá Kvaltýnová potvrdila své kvality i v přátelském zápase proti Eagles Brno. Ovládla taky soutěž v přesnosti střelby. V disciplíně zaměřené na tvrdost střely skončila třetí. Utkání žen bylo pouze jednou z akcí Týdne s hokejbalem. Ten v areálu Veselské základní školy Hutník potrvá až do neděle. Děkuji vám za pozornost, milí diváci. Už zítra se můžete těšit na další aktuální zprávy televize TVS.